zastupitelko starší do diskuze, prosím. Paní Zelenková tady otevřela otázku veřejného zájmu. Dokonce je pořád platné usnesení tohoto zastupitelstva z roku 2014, co je a co není veřejným zájmem. Tudíž tato koalice by ho měla dodržovat, protože jinak porušuje usnesení zastupitelstva. A přímo v tom usnesení se hovoří, že veřejným zájmem je ochrana zeleně a že veřejným zájmem není betonování jižního města. Je to tam samozřejmě napsané trošku jinými slovami. Takže vážení zastupitelé, tímto usnesením zastupitelstva byste se měli řídit. Pokud někdo bude hlasovat pro tuto změnu, tak já se obracím na kontrolní výbor, aby prošetřil, zda ti zastupitelé, kteří budou hlasovat pro, neporušili usnesení zastupitelstva z roku 2014. To je věc první. A věc druhá, zdravým rozumem je jasné, že ochrana zeleně je veřejným zájmem. Pan politolog Lepš se nám snaží vnutit myšlenku, že on je tady velký ochránce zeleně, že vysadil s panem Prokopem jeden strom a podobně, ale tady vidíme, že ve skutečnosti dělá úplně všechno proti tomu, aby tu zeleň chránila. Já si myslím, že zeleň v rukách předsedy pražského TOP 09 pana Lepše je na jižním městě ve velkém nebezpečí, protože nejenom zájmy ANO, ale i zájmy TOP 09 jsou velice silně developerské. Takže to je skutečně na zvážení a jestliže jsou tady zpochybňována odborná stanoviska a nějaké usnesení rady je nad tím, tak pak se, jak jsem tady říkal, už vracíme do hluboké minulosti. Nicméně asi apelovat na radní a na zastupitele uplacené trafikami a dalšími placenými funkcemi nemá smysl. Nemá smysl se asi obracet na zastupitele ANO, TOP 09 a STANu, protože ty jsou tady v té jeho městské politice už nějakým způsobem etablovaní, když to řeknu slušně, ale abych se dovolil obrátit na zde přítomné Piráty. Zdali šli do politiky proto, aby dělali změnu územních plánů pro soukromé developery, změnu územních plánů z nezastavitelného území, ze zeleně, na to, aby tam mohli stavět nějaké supermarkety a podobně. A chci se vás zeptat, paní Uhelilová, pane Duško, pane Dohnale, paní Bémová, pane Kocourku, pane, se nemůžu spomenout na jméno. já sice chápu váš smích, snažíte se nějakým způsobem jako odvést jinam, nicméně pan Kos mladší, jak jistě všichni dobře víte, není součástí této prodevelopské koalice, takže z toho důvodu jsem jeho jméno vynechal a když jsme u toho, tak já jsem rád, že je tomu tak, já jsem rád, že někdo mezi Piráty se našel, kdo si zachoval zdravý rozum a kdo se nenechal uplatit nějakými pašalíky, abych pokračoval panem Mejstarem. Takže vás se ptám, Piráti, vy jste šli do politiky proto, abyste připravovali soukromým developerům zelené pozemky na výstavbu supermarketu? Bude mít někdo tu sílu mi odpovědět z vás? Nebo bude sedět, mlčet a koukat do země? Vůbec se vám nedivím, že sedíte a koukáte do země. To je za to, co děláte, byste měli chodit kanálama. A tu nálepku pirátskou, kterou jste si před volbami dali na čelo, tak tu byste měli velice rychle sundat, protože je to úplně proti všem pirátským zásadám. Dobře. Já ještě k tomuto bodu přímo v této lokalitě. Já si myslím, že respektive počkám na to, co řekne pan předkladatel Sedeke, v tom, co se mnou vyzývám v tom předchozím vystoupení. Nicméně taková úvaha, která se tomu váže, nejenom k tomuto bodu, ale k tomu, co tady prostě dneska zažíváme a musíme poslouchat. To je opravdu jako pokrytectví, které mě prostě úplně trhá za uši. Kdyby mohlo si celkem politicky být jedno, že tady jsou urážení dneska už i Piráti, tak opravdu tomu se musím smát, to mi věřte. Urážení, tak se chová, jaký urážení. Člověk, který tady podobně způsobem atakoval
utočil a urážil mě a mé kolegy, tak dneska tady pár dělají pirátů, no tak urážil, se zvedí českou politiku, tak si teda opravdu si přijde jako ťukat na čelo. Tak to je opravdu srandovní a vždycky mě to vlastně taky uráží, ale politicky si říkám, že to opravdu jako legrace. Ale to, co tady jakoby posloucháme, já věřím, že to taky všichni vnímáte. Znovu se vrátím k té Exnádovi, ale mohl bych mluvit i tady o tomto. Když přece HPP bylo u moci, starostoval Štiller a místo starostoval Kos, tak proč třeba zrovna té Exnádovi neiniciovali změnu územního plánu z toho OBA, kde teda můžou být postaveny ty rodinné domy, třeba lesní zeleň nebo městskou zeleň nebo podobně. Když tady paní Zelenková prostě neustále opakuje to samé, jak je prostě každý metr čtvereční zeleně důležitý, tak proč za jejich vládnutí prostě žádná iniciativa v tomto směru nebyla. No, mohl bych odpovídat, mohl bych tady spekulovat, ale nebudu. Jenom prostě věřím, že všichni vnímáte tu faleš a to pokrytectví, které tady prostě pořád zaznívá, které musíme poslouchat. A k tomuto, jak dneska rozhodne zastupitelstvo, je samozřejmě vůle zastupitelstva. Všichni dobře víme, kdo známe, jak probíhá proces změny územního plánu, že je to magistrát hlavního města Prahy, respektive zastupitelstvo. Ale tomu ještě přichází vyjadřování se všech možných dotčených orgánů, státní správy, samospráv a podobně, které si buď doporučí nebo nedoporučí. A z toho se teprve dělá nějaký materiál, který jde do procesu na magistrátu. Takže to, že tady někde dneska něco odhlasuje nebo neodhlasuje, tak prostě neznamená, že se ta změna bude realizovat. To snad jako doufám, že všichni víme. Děkuji. Tak, děkuji. Technická paní Zelenková. Zelenková hnutí pro Prahu 11. Padla tady změna zastavěných pozemků na zeleň. Hilko toto zkoušelo, ale je to neproveditelné, neboť tam musí dojít finančnímu vyrovnání. Takže pan Malický to říká, je částečná pravda. Prostě proto je potřeba chránit nezastavěný plochy převedených do zpěvněnej. Děkujeme, pan Horák. Horáčku, ano, dávám na vente procedurální hlasování o ukončení diskuze. Děkuji, budeme hlasovat o ukončení diskuze. Tak hlasování číslo 71 prošlo, pro bylo 26, proti 8, zdrželo se 2, nehlasovalo 4. Tak pokračujeme v příspěvkách, které jsou ještě přihlášeny. Paní Zelenková je přihlášená po třetí, tak prosím o procedurální návrh, jestli mu udělíme slovo. Děkuji. To nerozumí tomu, ale kačka mu nebude prostě. Jedna z pěti, tady jsou rozumíte. Tak hlasování 72 bylo schváleno, pro 16, proti 1, zdrželi se 2, nehlasovalo. 21. Je mi líto, paní Zelenková, slovo uděleno nebylo, do diskuze pan Štiller. Štiller, hnutí pro Prahu 11. Já bych chtěl reagovat na výroky jednoho ze svých předřečníků, na našeho geniálního, bezchybného, ale dvojnásobně trestně stíhaného ex-starostu. Situace taková, že my jsme tak schválně a úmyslně nepodávali návrh na změnu, podali exnárovky, protože jsme věděli, že pokud zdáli ZMK a potřebovali jsme hlavně stabilizovat ty parky, které tehdy do roku patřily. A to byl hlavně ten park, který je mezi Rytuškou a Vnitří Ocelíkova. A naštěstí došlo k tomu, že jednáním jsme dosáhli směny a dosáhli jsme to během jednoho a půl roku, zatímco vy jste to podle slov Rodoku nedokázali. Takže nám se podařilo stabilizovat park a když tam budou v souladu s územním plánem rodinné domky, tak jak mají mít, tak to nebude taková prasečárna, jako vy jste souhlasil s tím, že na výstavní, kde měly být řadovky, tak mají být teď veškové baráky do nějakých, já nevím, 9 nebo 10 pater. Děkuji. Pan Kovařík, technická. Kovařík, Piráti, omlouvám se, posledním hlasování jsem hlasoval pro, nebylo zobrazeno, omlouvám se, díky. Tak jenom prosím do zápisu, pan Kovařík pro, není to výsledek. Poslední diskuzi, pan starosta Dobnal, prosím. Tak
Tak děkuji za slovo. Já jsem si ty materiály podrobně prostudovával vlastně, co je cílem. Tak cílem je v té oblasti vytvořit obchod, služby, restauraci, fitness. Já jsem tady zaslechl spoustu argumentů. Jeden byl tady konkrétně od pana senátora Kose, s tím, že jsem pochopil, že on je vlastně proti těm službám. Takže v té oblasti, pokud mám informace správné, tak je pouze jedno Tesco Express, to je v té oblasti kolem základní školy Mendelova. A v té oblasti levé, spodní, to znamená v těch rodinných domcích, tak není vůbec nic. A pak je možná nějaký stánek s občerstvením na Hostivarské přehradě. Do toho tady máme sportoviště, zatím je tam ještě máme, k tomu nějaké možná drobné občerstvení a to je všechno. Takže vlastně to, co tady zaznělo, že v té oblasti nemá vzniknout nabídka služeb. Já si myslím, že to je špatně. Tam nabídka služeb může, ti lidé to budou kvitovat, budou tam jezdit nakupovat, a v podstatě z mého pohledu to dává absolutní smysl. Přece nemůžeme furt Jižní město nechat jenom jak je. Musíme ho revitalizovat, opravovat brownfieldy a pokud je někde možnost vystavit malý obchod, jako třeba Lidl, prosím ticho, sále, mluvím, děkuji. Tak ten Lidl, co byl na Opatovské, jak je dneska Alza, to jste byli také proti? A tam chodí nakupovat tisíce lidí denně. Tak proč tady nemůže vzniknout nový obchod? Děkuju. Tak, děkuji, diskuse je ukončena a předávám závěrečné slovo předkladateli, prosím. Děkuji, pane předsedající. Já se přiznám, že v té diskuzi nezaznělo mnoho faktických argumentů, na které by se dalo reagovat. Jenom tři jaksi glosy. Jednak, že jsem nikdy nespochybňoval odborná stanoviska. Pouze jsem říkal, že tyto odborná stanoviska je třeba hodnotit komplexně, to znamená ve vzájemnosti. Mám ale docela, pak jsem chtěl reagovat na to, co říkal pan kolega Mlejnský, tedy, že jsem slíbil, že se vypořádám s otázkou, jestli se smí nebo nesmí stavět v přírodních parcích, které jsou tam definované. A musím říct, že to souvisí s další věcí, kdy teda musím říct, že paní Zelenková tady řekla brutální nepravdu, anebo prokázala brutální neznalost stavebního zákona. Takže nejdřív panu Majickému. To, o čem mluvíte, tedy dohoda na řízení hlavního města Prahy 10/2014 přírodní parky v paragrafu 15 odstavec 3 říká, na území přírodních parků se připouští dostavba stávajících území usídelních úparů prováděná v souladu s platnou územně plánovací dokumentací, a to za podmínky, že nenaruší charakter lokality a bude plně respektovat jak její architektonicko-urbanistické hodnoty, tak kulturní identitu, tak osobité krajinné a přírodní znaky, včetně zachovaných pohledových horizontů, typických silulet, jednotlivých panoramatických plánů, krajinných dominant a podobné charakteristiky místa i oblasti. Sám jsem se dotazoval, jestli tedy je možná tato změna na magistrát, a bylo mi řečený ano, že možná je, že tato vyhláška to neznemožňuje. To byl přímo odpověď magistrátu. Musím klid v sále, můžu pan místo starosta. A potom teda v jedné věci krásně zazněla. Totiž, že v době, kdy HPP tady bylo, nebylo možné změnit v lokalitě Exnárova územní plán z toho důvodu, že by musel dojít k uplatněním nebo vyplacením náhrad. Upozornil bych v tom případě na paragraf 102 stavebního zákona, která říká, že náhrada vlastníkovi nebo oprávněnému za změnu územního plánu nenáleží, jestliže do pěti let od nabytí územního plánu nedošlo k vydání stavebního povolení. Myslím si, že ta změna územního plánu, respektive platný územní plán, tam platil dávno dřív, než bylo těch pět let v roce 2014. Děkuju. Tak, děkuji. A protože je ukončená diskuze, tak budou technické návrhy usnesení. Nejdřív poprosím výbor, aby mi řekl, jestli jsou tam nějaké pozměňovací návrhy. Ano, návrhový výbor má jeden pozměňovací návrh a od paní Zelenkové. Já jej přečtu. Zastupitelstvo městské části Praha 11 nesouhlasí s podnětem na změnu územního plánu hlavního města Prahy, lokalita výstavní dle přílohy usnesení. Dobře, víme všichni, o čem hlasujeme, je to pozměňovací návrh paní Zelenkové, prosím o hlasování. Tak, hlasování 73 nebylo schváleno, pro 12, proti 1, zdrželo se 15, nehlasovalo 12. Prosím dál.
No a dál můžeme hlasovat o usnesení předložené radou městské části, tak jak jej všichni známe, máme. Tak hlasujeme o původním usnesení, prosím. Hlasování 74 bylo schváleno pro 27, proti 10, drželi se 2, nehlasoval 1. Děkuji. A protože jednáme už přes 2 hodiny, tak bych vyhlásil v tuto chvíli další pauzu 20 minut. Aha, pardon, tak ještě technicky do zápisu. Pan Kovařík hlasoval pro. A teďka pauza 20 minut, jo? Děkuji.